Takže čau, tady Tomáš a vítám vás u dalšího videa. Tady mám part 2, jak jsem sliboval to tuningu, tady to jdem vyzkoušet offroad. Nemá to moc dobrý to. No, jdeme to zkusit. Je to 4x4, takže by tam mohlo vyjet trochu. A je to nějaké vojenské auto. Jedem. A nejde to vůbec ubrzdit. Tak jdem. A vůbec se vám nedaří tady. Tam zimní kola? Nevím. Zkusíme to, dámy a pánové, vzít po zpátečce. Tak zkusíme tam na to. Pardon, že tady moc nemluvím, se soustředím. Ale zkusíme tam. Budu mít dva kanály. Jeden bude herní, což bude tento. A druhý bude na podcasty. Tam budu mít hlavně podcasty s kámošema. Bude se to jmenovat podcast v malém pokoji. Podcasty v malém pokoji. Prema malý pokoj a budeme to natáčet, budeme to nahrávat v malém pokoji. Napište do komentářů, jestli tam budete chtít jakože vidět ty osobnosti. Ale říkám, jestli oni tam nebudou chtít být, tak tam nebudou. Když tam budou chtít být, tak tam budou. Ale prostě nebude to, že budu do toho nucovat, ať to. A prostě, když nebudou chtít, tak akorát bude, když tak nějaká prostě přestřih, jakože toho. Zkouším to teda věc a moc se nejde. Vůbec se mi nedaří. Zkouším to přes ručku, ale nedaří se. No to je jedno. Tak vrátím se k těm kanálům. Budu mít dva kanály, jeden na podcasty a to možná si to udělám i na Spotify, ať to můžete poslouchat na Spotify, ty podcasty. A to jakože nebudou vůbec žádné zajímavé podcasty, jako jak pro koho. Tak jo, jsme na konci videa. Offroad se moc nevydařilo, není to úplně nejlepší auto na offroad, spíš bych to bral, že by na terén, když se potřebujeme někam dostat, ale jakože na výjezd vysokých kopců to moc není. Tak jo, tak dávejte like, odběry, ať vám další taková videa neutečtou. A jo, tak zatím. Čau.